Tak Štefánik byl komiksový projekt, který vzniknul ve spolupráci s nakladatelstvím Labyrint. Napřed vlastně dvojice scenáristů oslovila nakladatele, který potom vybral vhodného ilustrátora, což tedy vybrali mě. A vlastně v podstatě potom v průběhu následujících skoro 3 let se ta kniha realizovala. No samozřejmě, jo, vlastně úplně takovým prvním krokem po přečtení scénáře a vytvoření storyboardu byly rešerše, kdy jsem si musel najít vlastně všechny věci, všechny reálie. A ještě to bylo složité, ta věc byla extrémně složitá v tom, že tam je časový rozpětí třeba nějakých 70 let, takže a během těch 70 let se moda měnila. Měnily se reálie, měnila se architektura, měnily se propriety. Takže v tom to bylo extrémně vlastně náročné, tuhle tu knihu takovým způsobem vlastně jako postavit, udělat to správně, udělat to podle skutečných věcí, podle skutečných reálií a zároveň najít nějakou vhodnou míru stylizace, aby ta věc nebyla úplně popisná, protože zase nešlo úplně o ty reálie, ale museli být správně. Ale zároveň, aby tam byla nějaká taková určitá míra zjednodušení a stylizace a aby ta výtvarná stránka vlastně popisovala spíš to, co je důležité v tom příběhu. No, byla to obrovská škola, protože to byl největší projekt, na kterém jsem zatím pracoval, nejdelší projekt. Opravdu ta realizace, samozřejmě s přestávkami, trvala 2,5 roku, 3 roky. A tak jsem se na tom spoustu věcí naučil samozřejmě. Většinou, nebo teda především, jak pracovat s časem vlastním. No, vyhrála toho hodně. Myslím, že vyhrála nejlepší komiks roku v anketě České komiksové akademie, potom vyhrála nejlepší komiksovou knihu v cenách Muriel a potom jsme ještě dostali cenu SUK, myslím, cenu dětského čtenáře. A pak to ještě mělo spoustu někde nějakých nominací. A myslím, teď už si nespomenu, jestli to pak jako ještě nějaký další ceny utrhlo, nebo ne, myslím si, že možná ne, ale jako byl kolem toho, aspoň v Čechách, docela poprask, no. Většinou se zaměřuju spíš na to, jak třeba funguje komiks, nebo o stavbě komiksu, o tom, jak funguje nějaký sekvenční vyprávění a tohle. Samozřejmě po tom, co ta kniha vyšla, tak bylo velké množství přednášek a všelijakých lekcí na tohleto téma, protože o to byl zájem. A teď už teda vlastně ten zájem opadá, ale je vidět, že vlastně Štefánik je pořád živej, což je důkazem toho, že jsem tady, že jo. Většinou se ptají, co se špatně kreslí, nebo co se obtížně kreslí, co je jako nejobtížnější. A pak se ptají, jak jsem vnímal toho Štefánika jako hrdinu. Což vlastně já třeba musím říct, že ta kniha je vlastně o dvou hrdinech, že jo? Tam je jednak sochař, že jo? Který vytváří Štefánikův pomník. A to je takový srozumitelný hrdina, ten je pochopitelný, s tím se my vlastně jako čtenář můžeme identifikovat. A pak je tam ten vlastně nesrozumitelný Štefánik, kdy vlastně úplně přesně nevíme, jako co to bylo za člověka, jestli byl jako divnej vlastně trochu, nebo jako do jaký míry byl hrdina, do jaký míry byl vlastně podivín takovej, jo, nebo fanfaron, jo, tak je to vlastně takový docela zvláštní, takže to je ten nepochopitelný hrdina. Tak já třeba, že jo, pro mě byl samozřejmě pochopitelný ten Kafka jako umělec, se kterým jsem se dokázal identifikovat a v podstatě jsem taky vlastně jakoby v uvozovkách, že ho stavěl pomník tomu Štefánikovi, jo. Já jsem si pak musel vzít sabatikál, musel jsem vypustit, protože to v podstatě byly takový 3 roky trochu domácího vězení, takže jsem pak musel, pak teda, vlastně ne, potom jako
Jakmile jsem toho Štefánika dokončil, tak potom přišla taková exploze toho, co se za ty dva roky ve mně jako nahromadilo a co jsem musel ještě jako rychle vytvořit. Takže pak jako přišel jako mega výbuch takový, kdy jsem prostě nakreslil za strašně krátkou dobu hrozně moc věcí. A pak to utichlo a dostal jsem se úplně do propadu a pak jsem tak jako rok třeba na nic jako nešáhl, protože to nešlo prostě, jo. Najednou jsem si musel odpočinout, no. Teď můžete vidět obálky, teď vlastně tvořím sérii obálek Bohumila Hrabala pro Mladou frontu. Ale jsou to jenom obálky pro knížky, vevnitř ty ilustrace žádné nejsou, jsou to jenom takové tenké malé knížky. Určitě, já jsem vlastně nedávno četl, nebo vlastně není to úplně nedávno, ale je to knížka, která ve mně už minimálně rok rezonuje a je to kniha od Adély Marie Jirků, jmenuje se to Mařka. A je to nádherný, citlivý příběh, vyprávěný o prostě vztahu autorky nějaký hluchoněmý pastevkyni, kterou měli někde která bydlela někde u chaty a jako v podstatě žila někde u plotu, jako neměla kde bydlet a tak se válela všude a starala se o ovce, to z Vysočiny. A je to tak nádherný, že já musím říct, že jako je to kniha, která ve mně pořád je a každému bych ji doporučil, je úplně fantastická. Myslím, že to je jako jedna z nejlepších věcí, co jsem vyčetl.